A vítám vás u prvního videa. Dneska moje první video bude Minecraft. Jo, Minecraft. Takže, jdeme začít. Nevšimejte se toho. Já ho hrát. Nic nastavovat nebudu, já ho hrát neumím. Tak. Jdu natáčet. Nevšimejte si, že to má asi čtvrtý kanál, jo? Nevšimejte si to. Samozřejmě, že to je normální, že... Nedělám to kvůli penězům, nedělám to kvůli takovým s těm věcem, dělám to kvůli tomu, že mě to baví. Tak jestli nechcete, tak nemusíte. Tak. V tom s tom prvním díle jsme můžeme takhle nasekat a takhle prozkoumovat takovou malinkou, fakt malinkou. Já doufám, že najdu ovce, protože když já vždycky jsem, tak nikdy nenajdu ovce. Rovnou si uděláme crafty. Tamhle. Co jsem mu položil? Já jsem ale... Píp. Samozřejmě, že nebudu automatem. Let. Lejím. Pardon, že jsem řekl. Video. Jsem řekl video. Je to můj vlastně první let's play z mého prvního kanálu. Jo, tak trošku se to seká. Možná tím, že natáčím. Tak. Kam se dal? No, budu se musit craftit nový jasen. Píp. No tak. Budu se musit craftit nový, budu se fakt rád. Co půjdem sem? Nečekejte o mě nic dobrýho, neznám žádný obvody a takový vlastní blbosti. Pro začátek si udělám lopatku, sekeru, přidělám tyčky a sekeru, co jsem mám. Sekera, lopata, meč. Sekera, lopata, meč. Sekera, lopata, meč, pumpač. Tam to si nebudu dělat.
Teďka. Teďka bych si měl... Někdy mě tam třeba jít. Vím, bych si tady mohl potřebovat. Domeček. Prozatím takový reverzní, mám tady vodu. Pro všechno. Tak, nahrávám už 5 minut. Tak, to jsem chtěla udělat. Nějaký malej důl. Ale mě jsem chtěl potom ještě udělat něco jiného. Mě jsem chtěl ještě teď udělat něco jiného. Ach jo. No. Jo, najít ovce. Tak ty budu hledat v příštím díle. Tak. Teď to budu dělat. Abych si mohl udělat kamerina, protože ty vlastně nemám rád. Nebo prosím vás stavět. Jestli chcete, abych postavil barák z hlíny a třeba 10 minut musel přežít, tak k němu napište. Napište mi komentáře. Napište do komentářů jméno babička. Prostě jméno babička. Jo, nevím, nikdy to není jméno, prostě to tam napište. No, já vám to důvod nebudu vysvětlovat, proč. Když se zabraví, co koukáte, proč. Já ten jsem to ještě chtěl, ještě. Jo, to mi doufám bude stačit. A ne, že jsem to vysvětlovat. Šikovnej. A udělám si tohle. Tohle. A to zatím to bude stačit. A to zatím to bude stačit. No. Já si to zatím mám okruhu. Velmi se dobře, co jsem si udělal. No, to jsem si udělal fakt. No to si tady nechám, vemu. A tohle. Ne. Takhle. Tak ještě si tam dám tohle. No tak, nezlob. Tak to naklikám hodno. Pardon, ztratil. Aspoň mám opci, jo. Teda mi samozřejmě uteče. Jedna vlna se hodí pro zatím. Až si budu chtít udělat postel, tak se mi hodí. On se sem tak nehodí. Tak to bych ten... Z hlíny tady udělal stojánek. Je to mám tady počet, já si... Se...
do 7 minut, tak natáčím díl, tak ještě takový ten orientační bod doděláme. Těch 10 když tak LCP budu dotáčet do, maximálně do 16 minut. Budu těch let's play víc, ne. Už je ono, potom, jestli budete chtít další let's play, řekněte mi. Klidně udělám. Klíďo, píďo. Do těch 16 minut, ale víc už fakt ne, počet. Já si myslím, že to... Tak možná jako skončím, trčí pravdě na základy, promiňte, že to nechci půjdeš, možná si jdu dva. Kamenou. A tak. Ten líněný odvody akorát. Jinak dům bude hezky buď z kamene nebo ze dřeva. To rozhodněte vy vedej, buď ze dřeva nebo z kamene. Ze dřeva nebo z kamene. Tak mít menší, neplánuji mít velký, určitě k tomu velký, že teď, když teprve první díl. Mm.
Kdybyste chtěli nějakou, jako nějaký díl třeba z kreativu, klidně, nebo nějaký, plánu vydávat vůbec v tomto roce. Mám udělat hodně dílů. Tak na tyhle sice mám hodně kanálů. Teď chodíte na tenhle ten, na tam si už nechodím. Ale neruším je, takže prostě nechci ručit. Takže vzpomínky. Taky tomu vzpomínky, nebo byste... Když jste někdy viděli mít video z videu, tak to bylo udělané. Na poště je 2 aspoň ten balkon, aby byl. No, řekl jsem 16 minut, no, tak bohužel jsem nesplnil. Tak já buď ten balkon takhle tě odvody dokončil za kameru, a nebo v druhém díle, ale spíš v druhém díle, protože možná ještě tak, ale já to fakt musím ukončit. No, za chvilku, tak 20 minut. Takže my si tady ještě uděláme. Kde vždycky se budeme vídat a tak různě. Nepište mi, že kopíru od Pedra, ale prostě jenom takhle, ať prostě něco mám. Já vím, že to dostudilo Pedro, vím to. Nebojte se, ale když podívejte se, zatím to mám zahlíny. Takže já bych se chtěl s vámi rozloučit. Dejte mi like, dejte mi odběr a čus, čusy, čusy. Čusy, musí, auťo, buští.